Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. A tentokrát to budou dvě komentované bitvy. A jak už pravděpodobně asi vidíte, tak je to z takového zajímavého účtu. Suzai Vagorex. Suzai Vagorex je nově můj kontributorský účet, kde se snažím stovkovat nějaký desítky na nějaký zajímavý staty. Zatím se mi to teda úplně nedaří. Ale dneska na nočním streamu, jak vidíte, jedna bitva o půl třetí ráno, druhá bitva o půl čtvrtý ráno. Dneska v noci, když jsem streamoval, tak se dařilo opravdu. Nebo takhle, ne že se úplně dařilo, ale povedly se mi během dvou hodin, respektive během vlastně jedné hodiny, tadyhle ty dvě bitvy, na které se společně podíváme. První bitva bude velmi ukempená kolej. Druhá bitva s grillem. Druhá bitva bude velmi pěkný carry s padebéčkem, takže pokud nemáte co dělat, tady to videjko bude asi trošku delší, tak se pohodlně usaďte a jdeme se podívat na příběhy Xerova CC účtu. První bitva, jak jsem teda říkal, grill na ukempený koleji a tohle to je samozřejmě prostě naprosto snová mapa pro tenhle ten tank, protože vy se můžete prostě uklidit tady do růžku, že jo, tady do růžku, do keříku, do redliny, máte tady super přesnost a víc prostě nepotřebujete. Tady naše šedvojka se nás tu snaží motivovat, že když dá každý aspoň tři penetrující rány, tak vyhrajem, to je hodně hezký. No a prostě grill. Vy co nevíte, tak grill dostal v posledním patchi, v patchi 7.8, docela velmi zajímavý nepřímý buff. A to je, že mu přidali protistřepinovku proti héčkám, která redukuje 20% z héček, z damage, a právě super přesnost, která vám dovoluje dělat prostě tady to. Koukejte, 520 metrů, zapnu přesnost a šedé dvojice zmizla, třetina hápek. Zapínám adrenalin a 500 metrů, ta stejná šedé dvojka a týpek dohrál. Jo, a přesně o tomhle prostě je tady ta mapa a přesně o tomhle bude celá tady ta bitva. Tuhle tu bitvu vám neukazuju nějak, že by byla nějak lervoucí, nebo prostě ten průběh byl nějak naprosto šíleně zajímavý, vůbec ne. Až ta druhá bitva bude průběhově zajímavá. Tady tu bitvu vám čistě ukazuju, jak. Jinak tady ta ještěrka mě bude zkoušet blindit, naštěstí netrefil. Tady ta bitva je čistě demonstrace toho, když prostě vám padne. S dobrým tankem, dobrá mapa. A ještě vám prostě hraje do karet to, že se enemy team nechává farmit. Prostě jako malí děti. Takže já už mám teďka kills a za minutu a půl mám 3200 damage. A už v tuhle tu chvíli já jsem na streamu říkal, jo, ok, hej, tohle to bude prostě dobrá bitva, protože prostě mají na živu 6 tanků a já už teďka mám takovýhle rance damage. Takže já jsem se to si na 8, bohužel jsem se spotl, což ale zase tak strašně nevadí. Bohužel tadyhle jsem neprobil to prase. Dopředu řeknu, bude to první a zároveň poslední rána tady tu bitvu, kterou jsem neproměnil. Jinak všechny ostatní, který vystřelím, tak už dají damage. Takže tady ta rána byla upřímně docela dost velká škoda. Tady bohužel jsem dostal od Dead Stary hashem. Naštěstí jsem měl proti třepinovku, takže to nebylo zas za tak hrozně moc, tak. No a Baťák. A Baťák teďka tady nějak naboural, bude se nějak snažit fajtit tu šedé dvojku nebo bůh ví co. Ale teďka jsem si říkal, no tak Baťáčku. Baťáček mi tam najede určitě. Baťáčku. No a. Baťáček dojel. Takže 4700 damage, 2 killy. No a pořád mají ještě naživu 4 tanky, mají nahoře full HP 268 a ještě tam mají to vykempený prase a ty heaviny mají taky ještě nějaký hápka. No, tak, prase. To je strašně jako juicy cíl, takže si počkám, čekám si, až mi ukážu tu vanu a posílám mu do vany. Teda tohle to byl trošku low roll, o nějakou stovečku, ale nedá se nic dělat. A našim se teda podařilo zabít obě ty ISka dole, takže teďka už zbývá jenom to prase a jenom ta 268. Dávám tady ránu do toho prasete, 5800 damage za v podstatě kolik to bylo, za 3 minuty bitvy. No a povede se mi tady ještě výdem reload a dávám ještě ránu tomu praseti. Bohužel teda 506 roll opravdu není ten roll, který jsem si představoval, takže
ten killshot na to prase bohužel nepadl, ale nedá se nic dělat. A teďka jsem si už řekl, OK, já si teďka prostě dojedu pro tu 268. Díky tomu, že mám protitřepinovku, tak by mě neměl dát na ránu, i když by střílel héčka, jenom za předpokladu, že by si rolnul defaultně prostě třeba přes 1100, 1200, pak by mě asi zabil. Ale já jsem prostě teďka vsadil všechno na jednu kartu, říkám si, OK, já můžu mít prostě teoreticky 8000, já prostě jedu. No a takže jsem tady docela carelessly najel a 268 byla tady a tady jsem měl štěstí, on mi dal héčko, nechal mi 4 HPčka. V tuhle tu chvíli já nabijím adro a snažím se dát si tu ránu a bohužel, on jak byl na mě rozjetý, tak mě teďka zramuje. Což je malinko škoda, protože kdyby se mi nějak podařilo ho outplaynout, třeba kolem tady toho kamene, tak z téhle bitvy mohlo být 8000 damage. Nyní je z toho jenom 7600, ale že strašně vykempených 7600. Tohle to bylo asi nejjednodušších 7000 prostě plus, který jsem kdy dal. Prostě to bylo tak strašně snadný. No a nebudu vás tady úplně nějak napínat, ta 268 za chvíčku umře. A co je na téhle bitvě fakt zajímavý, je tohleto. Prostě ta hra vyhodnotila, že jsem kempil tak moc, že jsem si to M-ko nezasloužil. A víte co? Já s tím naprosto souhlasím, protože naprosto nulový effort jsem dal do tady té bitvy. Byla to první třída, byl to High Caliber, byl to Spojenec, byl to tankista Kemper, jak překvapivý. 7610 damage, 2 killy, jenom 1404 base expu, což je dost málo na takovýhle damage. Vidíte, že nemůžu ani zobrazit takhle tabulku, protože to je ten presúčet. 13, 13, 12, bylo tam ta jedna smolná rána na to prase. Ale jinak, efektivita perfektní, no a prostě šílená farma. Grill po peči rozhodně nejlepší desítkový TDčko. Lepší než Horina, lepší než Shitbarna. Grill je prostě teďka nejlepší desítkový TDčko. Tečka. Tak, to by byla taková ta spíš jako relaxační bitva, taková ta spíš taková for fun. Ale teďka se podíváme na tady tu bitvu s PDBčkem, která bude průběhem opravdu velmi zajímavá. Bude tady ukázán prostě celkově síla toho tanku jako takovýho, klasicky přemýšlení na otevřený mapě, využívání pohyblivosti, využívání zásobníku a pokud hrajete zásobníky, tak tady té bitvy si můžete něco odnést, co se týče nějaký taktiky, nějakého přemýšlení a tak. Je to na kanionu a můj klasický play s PDBčkem je, že si najedu na ten heavy flank někam sem k tomu kameni a zkouším se tam vždycky dát první klip. Což udělám i tady, ačkoliv vidím, že ten jejich tým je takovej dost, mají 4 heaviny, 3 TDčka, žádný metko, žádná heavina a já možná, nebo takhle, byla asi jako chyba sem jet. Protože já jsem, no nebudu spoilovat. Najel jsem si teďka sem do pozičky. A budu čekat, jestli třeba ta 268 nepojede dál. No a uvidíte, co udělá to naše švábo prostě. Týpek tam totálně nesmyslně suicide, teďka už dostal ránu. Prostě a tam najede před několik tanků, takže teďka dostal soustřely a frér prostě umře. No a v tuhle tu chvíli já si říkám, no tak tady asi nechci bejt. Tady asi nechci bejt, tak jsem se otočil a říkám si, že teda ujedu. Tady jsem ještě byl greedy, čekal jsem si na ránu do té 268, která se mi povedla, ještě tady rána do 520, která se mi taky povedla. A doteď jsem byl full HP. Bohužel, 268 si vyjela sem a teď jsem si říkal, tu bude héčko zprava, zleva, no a já půjdu do garáže. No, soustřely tady začínám mít velmi zajímavý. Tady jsem měl extrémní štěstí, že mě mysnulo to káčko, ještě prostě tady je tortoise a estovka. Takže já jsem naštěstí jsem z toho flanku ujel, ale za ztrátu víc než poloviny HPček, což hnedka od úplného začátku hry nemít polovinu HPček je docela velký problém. A teďka já jsem si říkal, no tak já nemám co jiného co dělat, já si teďka třeba dojedu pro tu E5, protože tu mám na klip a ty tanky tady v tom houfu, v tom městě, kde jsem byl předtím, prostě nemůžu teďka řešit. Takže dávám mu tady hezký vykřičník za 5 čílo, další roll za 471, on je bouncnul naštěstí, takže ho tu dopínám bez ztráty kytičky. A mám tady svůj první kill, 2400 damage. Podařilo se našemu týmu zabít toho tortoise, no a já teďka musím hrát tadyhle ten mid. Já musím hrát mid, protože
z toho midu mám crossfire v podstatě na celý tady ten flank, kde oni pojedou. Ta je stovka, když bude chtít jít dopředu, musí jet tudy, tudy, případně tudy. A to já všechno můžu krásně z farmy do boku. A díky tomu, že mám zásobník, tak ten damage output případně by byl opravdu vysoký. Problém je, že nemáme teďka žádného scouta. Objevilo se tady VKčko, který jsem bohužel teda misnul. Naštěstí další rány už promění, takže tady jsem udělal hnedka dvě. No a nabijím. Skoro je teďka aktuálně 2-2, mám 3500 damage. Co se týče HPček mýho týmu, tak... podíváme takhle spíš. Máme full HP Mauza a E100. Full HP Mauza a E100 tady prostě. Tady. Tady. Vlastně všechny ty naše tři heviny máme full HP. Nevím, proč E100 a Mouse se rozhodli, že budou hrát jako metkový flank, když mohli, ale nevadí. Nebudeme jim do toho kecat, oni to určitě, tam byl nějaký ten skrytý plán zatím. No a já tady teda teďka nikam nesvichám, mezitím jsem se nabil zásobník a čekám, jestli se mi tady spotne nějaká hevina, protože, jak říkám, nemáme scouta, jediný, kdo může spotit v podstatě tu druhou stranu, tak je ta Death Star, když na ní najedou. Což se taky právě teďka stalo, no a teď mi bylo jasné, že ta Death Star prostě umře. Taky mi bylo zároveň jasné, že tu VKčku pojede dopředu, protože prostě chtěl tu Staru. Takže jsem dal tady tomu VKčku ránu, nespotl jsem se. No a já se dávám teďka přebíjet, což byla trošku smůla, protože hnedka v zápětí se tady objevila E100. Ale já teďka tím, že nabijím, tak aspoň můžu využít toho, že... Tady přijel ten Maus a budu doufat, že ta estovka do něj dá nějakou ránu. Takže já jsem tady čekal, než to Ekilo vystřelí. Vystřelil, mysnul mě a v tuhle tu chvíli já nabijím goldy a musím mu dát co nejvíce rán to půjde. Takže jsem mu dal tady dvě. No a instantně si dávám nabíjet zásobní. 4400 damage, naše estovka teda na těch 100 metrech, za který ujela, tak ztratila většinu HPček, což je naprosto parádní, tyhle ty public S100 hráči. No a nám tady teďka zbývá ještě ale pořád spoustu práce. Musíme zabít tu 268, která je na dvě rány, S100 je na ránu, 520 je na čtyři, takže to je docela nepříjemný. Teďka jsem si nerfnul tu 268 tak, aby byl na ránu, což bylo důležitý, a dávám si přebíjet, protože teďka já bych ty dvě rány nevyužil, takže teďka mám úplně všechen čas na světě si přebít. Dal jsem si tu jednu ránu, kterou jsem potřeboval, a přebijím. Tady jsem jenom se chtěl opatrně zjistit, kde je ta 268. Musel jsem být velmi opatrný, protože si teďka nemůžu dovolit takenout žádnou další ránu pro případ, kdyby třeba do mě ta Death Star dala ránu, nebo kdyby si pro mě dojela ta 520. No a já tím, že teďka nevím, kde je ta 520, 268 tam na mě byla připravená, tak jsem využil opět pohyblivosti 5Bčka a zkusím se dojet pro tu Death Staru, protože ta se mnou nebude počítat a což se mi povedlo ho tady odchytnout v nedbalkách a krásně do boku se mi tady povedlo dát dvě rány, ještě jsem tady mu dal třetí a v tuhle tu chvíli už mám 6000 bez 7 damage, no a Death Star je teďka už v podstatě na ránu od té estovky, no ale já teďka opět si říkám, no tak já bych měl ale pomoct teďka s tou 520, protože už mám nabito a ty HPčka jako potřebujeme shodit. Za druhý opět měl jsem vidím toho, že by tohle mohla být dobrá bitva. Takže bohužel jsem se tady spotl a najíždím teďka na tu 520, pokusím se jí dát ještě ideálně úplně celý klip, což se mi povede. Tady to bude trošku unlucky, já ho teďka nerolnu. Naštěstí, a mě mysnul a zdramoval se o mě, takže tohle to bylo vyřešeno naprosto bez problémů a v podstatě tady to je konec této bitvy, víc toho nestihnu. Ale bylo tady pěkně vidět operování s tím padebéčkem, využívání pohyblivosti, přijížděl jsem si k různým cílům, vždycky dojet k někomu, dát zásobník, nabít, přejet někam jinam, tam zase dát zásobník a takhle pořád dokola a ono, když pak z toho máte takhle trošku delší poziční hru, tak dokážete šíleně potahat. Bylo to M-ko, byl to válečník, bylo to 7152 damage, 1600 base, 19, 18, 18, takřka perfektní efektivita střelby a na to, jak jsem tam hrozně prodal ten začátek a ztratil víc než polovinu HPek, takhle prostě lusknutím prstu, tak si myslím, že to byla nakonec opravdu hodně pěkná bitva. Takže já doufám, že se vám tadyhle to dnešní malinko speciální double komentovaný
replay duo v podstatě líbilo na tom press účtu na Suvaje, já to ani nepřečtu, Suzavaj Gorexovi, teďka budeme hrát malinko víc, budeme tam dostovkovávat to padebéčko, potom stovkovat grilla, takže pokud chcete vidět nějaký v ozovkách tryhard gameplay z mojí strany, tak budu moc rád, když dojdete na streamy. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte o těch bitvách, případně o grillovi, o padebéčku klasicky, můžeme pokecat, rozvést nějak debatu v komentářích. Pokud jste tady na kanále nový, tak nezapomeňte odebírat, vás to nic nestojí a kdykoliv můžete změnit názor a unsubnout. Každopádně streamuju a vydám vám videa každý den, streamy, recenze, komentovaný replay a spoustu novinek a dalšího, takže stay tuned. Koukněte do popisu tohohle videa, kde naleznete odkazy na všechny socials, Discord, Instagram, na TouchGear, což je moje nová značka, nábleku na prsty proti pocení, e-shop v popisu a to by bylo asi všechno. Já vám moc krát děkuju, že jste koukali. Nezapomeňte dát thumb up videu a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se pěkně a ahoj.